Dobrý večer, milí diváci. Poslední srpnový víkend pomalu končí, ale do konce měsíce nám zbývá ještě několik prázdninových dní, tak vám přeji, ať si je co nejvíce užijete, včetně dnešního losování Sportky. To minulé páteční bylo úspěšné a přineslo hned 4 nové milionáře. Každý z nich získal rovný milion. A kde se vám dařilo? Jeden z výherců si vsadil v Pardubickém kraji. A další 3 šťastlivci si vsadili na internetu. Dnes s námi hrajete o super jackpot, který narostl do částky 189 milionů 400 tisíc korun. Začínáme opět prvním tahem. A přeji, aby pro vás i dnešní losování úspěšné. Jako první losujeme číslo 18. 2, 9, 15, 23, 45 a dodatkovým číslem je 48. Jdeme rovnou na druhý tah. Je 28. srpna. Ve studiu vítám notáře a společně si počkáme na vylosovaná čísla právě tohoto tahu. 40. 22. 16. 26. Další v pořadí je 47. 35 a dodatkovým číslem druhého tahu je 44. A ještě si dáme vaši oblíbenou šanci. Dnešní výherní šestimístná kombinace je 072 344. Někdo z vás začne nový pracovní týden tím, že dnes vyhrál ve Sportce. A kdo to byl, tak to se dozvíme díky tabulce předpokládaných výher. V prvním tahu nejvyšší částka přes 19 000 korun. Ve druhém tahu někdo vyhrává přes 770 000. A další Sportka nás čeká už ve středu. A pokud si vsadíte, v Super Jackpotu máme 193 milionů 100 000 korun. Tak si vsaďte ideálně plný tiket i se šancí. A přeji krásný večer.